Pěkný večer, začíná hra Šťastných 10 a nadstavová královská hra. Věřím, že jste si vsadili, protože výhry jsou velmi zajímavé. Ve studiu vítám státní dozor a notáře. A už navždy bude zapsáno, že 10. prosince jsme vylosovali tato čísla. Královské číslo 6. 48. 68. 57. Nechybí ani 20. 7. 34. 35. Jaké bude další číslo? 37. 54. Druhý řádek začínáme číslem 77. 47. Rovných 70. 43. Radost vám určitě uděláme i s číslem 49. 69. 63. Šedesát jedna. A ještě přidáme 17. Zbývá poslední volné místečko. A to zaplní číslo 30. Teď už začíná hra Šance milion. Tak jaká čísla dnes vylosujeme v této hře? Už je to jasné. 674, 649. Mějte krásný večer a na viděnou.